Vlastně na ty vlčnovské rukávce dospělé je délka té hlavice, jakoby této délky na to lámání se pohybuje od 35 do 37 cm. Záleží na velikosti postavy. A na délku se skládá vlastně 3 metry plátna. Já si to plátno dneska trhám tak, abych ho měla v celku, ale na starých rukávcích, které jsem párala, podle kterých jsem to dělala, tak praktikovali i to, že vlastně trhali po délce a měli někde šef vlastně na těch rukávcích. Takže bylo to trošku složitější potom se trefit do toho skládání, takže už si to dneska zjednodušuju, takže si to natrhám tak, abych to měla celá v celku. Tak a začínáme tím, že vlastně si zakládáme ten rukav a budeme dělat prvně ty sklady. Takže já jsem si normálně obalila dřívko. Založím si, tady je dobré nechat si asi 15 cm, které nám potom budou dělat vnitřek těch rukávců. Pokud se nám potom zdá, že těch 15 moc, můžeme potom malinko třeba ubrat na 12. Záleží, jak se to potom do konce dotvaruje. Tak. Připevním si to pořádně k tomu stolu, aby se mě to nehýbalo, abych mohla vlastně se o to odrazit a začít skládat. A vlastně začíná se tím, že se zakládají vlastně takto sklady přes ty kulaté dráty. Takže já ty 3 dráty vlastně přikládám a stlačuju jakoby k sobě a tím se mi vytváří ta výška skladu. Je jasné, jak se to dělá ručně, že ty sklady nejsou úplně přesné, ale ono to zase dává takovou autenticitu potom těm hotovým věcem. Tady na tom kraji si musím hlídat, abych mě jela rovina, abych potom neměla dole ten okraj hodně zubatý, protože potom se to při tom všívání do náramku těžko zpracovává. Takže dobré si to pohlídat. Při tom sešívání potom se to dá ještě ovlivnit, trošku dorovnat. Vidíte, že jak jsem to žehlila, takže to rovné úplně přesně není, ale ono se to moc rovněji udělat nedá při té délce, takže si to trošku hlídám na tom stole. Tak a takhle vlastně překládám ty drátky. Vždycky jeden vytáhnu, stlačím a převezmu vlastně další. Tak, tady si to většinou zarýhnu trošku nechtem, aby se mi tam vytvořila hranka, kterou to potom budu sešívat. A potom, když už mám vlastně tuto jakoby část, tak si to takto zarýhuju, zatlačím, vyskočím to ven. Jo, tady už mám nadělané ty sklady. Přidržíme si to, dáme si to zase pěkně rovně, nám to navazuje. Tady si založíme hranu. To plátno se snažím používat taková hutnější. Už nakupovat hodně hustou vazbou a pevnější už samo o sobě, aby pěkně fakt drželo ten tvar. Protože ty jemnější plátna by se musely víc škrobit a hůř se s nima potom pracuje. Tak, takže tady jsme vlastně na konci. Tlačíme ten poslední už rukou, prstama. Tak. Takže máme někde, kde ta harmonička trošku jemnější, to nevadí. A toto je vlastně rubová část, kterou budeme teďka sešívat. Někoho už taky napadlo to udělat plizárem, ale není to ono, protože v tom plizáru ten plizár vlastně nectí osnovu útek, takže se to naplizuje ze šikma a potom to nedrží krásně tvar. Takže bohužel se to tím plizárem zjednodušit nedá. Tak ty vlčnovské rukávce mají specifikum, že jsou zlomené vlastně pod tou polovinou. Takže já když mám vlastně tady mám 36, takže si dám vlastně polovinu
A teďka pod tou polovinou si dám ještě, odhadnu, tady si myslím, že bude stačit tak 2,5 cm pod. Jo? Takže toto si udělám značku a toto budu sešívat první středovou nitku. Tak a ještě tady na tom konci, abych mohla potom s tím koncem třeba ještě pracovat, tak si vlastně udělám takovou smyčku, kterou můžu kdykoliv rozvázat. Jo, je to uzel, který se dá kdykoliv rozvázat. Tak a teďka ten steh budu se snažit vlastně si to tak lehce si to tak doměřu od oka, vychází nám tam nějak na těch 16. Takže tak si to nějak dávám. Takže tady nám ta taklička podrží. A teďka pozor, není to jako běžně při stahování, kdy běžně se dělá toto, že se propichují jenom ty vršky, ale pozor. Tady, aby nám to potom udrželo ten tvar, musíme každý ten steh udělat ještě vedle jednou. Já vám potom ukážu, co to ve finále se s tím stane, protože tam zůstane taková, no už se mě tam dělají ňufky na niti. Jo, takže vlastně takto obhozené. A pokračujeme dál. Zase propíchneme kousíček pod. Tak a zase ta nit se vlastně vrátí a zase se propíchne takto pod tím. A tady nám vlastně vzniká to, že nám ta nit to drží, ale ještě zároveň se s tím dá pohybovat. Takže my si můžeme potom během toho tvarování ještě upravit i toto. No, tady jsem udělala uzel. Tak, už to musím olíznout, nedá se nic dělat. Tak a teďka, když se podíváte, jo, tak já vlastně můžu jakoby pohybovat a určit si, jak daleko potom mi to vlastně přidrží ten sklad. Takže teďka budu pomalu doměřovat trošičku a takhle musíme prošít vlastně celou tuto první řadu. Vidíte, že bez jsem to neolízla a musíme to celé olíznout, nebo se nedošijeme ničeho. No, to prostě tak je. Tak. Vlastně to olíznu. Nebo bez toho se nám to nedá. Tady si nechávám, tady u té střední řady, tak asi 0,5 centimetru mám vyzkoušené, že to tak vychází. Ale můžu si to potom ještě popohodit, kdybych chtěla. Ale vychází to tak, že dá se potom s tím ještě hýbat. Jo? I přesto, že je to tam obhozené na 2krát, tak se s tím dá pohybovat. Uděláme kousek a potom si ukážeme ty další řady, protože ty další 2 se dělají zase touto metodou a ty krajové už se vlastně jenom protahují na to stahování. Tady tato zůstává jakoby nejširší a ty další, co budeme dělat, budeme už dělat víc natěsno. Tak a teďka vlastně zase dejme tomu v polovině, protože toto přijde asi zašít a na jedné straně budeme ještě zakládat. Takže tak zhruba v té polovině budeme dělat už od oka. Asi i bez doměřování už se dá dělat. A bude ten steh stejný, jenom ho budeme stahovat více k sobě. Protože v této části už ty rukávce se budou potom zase stahovat. Takže zase ten dvojitý steh. Tak, zase píchneme jakoby kousíček pod ten sklad a kousíček tady nad. A zase nám to zůstává, ale tady v této části už si je budeme stahovat trošičku víc k sobě. Tady už nebudeme potřebovat ten rozptyl tak velký, jako když se nám vlastně středu ten rukáv láme.
Jo? Takže tady si to necháme už jenom tak víc na husto k sobě. Takže zase a tady vlastně ty mezírky, tady je vidět, že ty mezery jsou větší a tady už ty mezírky nechávám opravdu jenom malé. Takže tam nebudu už ten prostor potřeba. Takže takhle to na té nitce dotahuju. Tak, toto jsou vlastně ty 2 řady. Takto stejně se udělá potom i tato řada a ta poslední už se jenom protáhne rovně. Takže uděláme toto rovnou. Tady vlastně potřeba potom si porovnat tady tyto sklady. Tady vlastně máme ty sklady kratší, tady v druhé řadě. A ta poslední řada už, která půjde, tady to je ta, co půjde nad loket, ta kratší strana. A ta delší strana potom jde do rukávu. Takže tady toto se vlastně už stahuje jenom takto. Jenom vlastně ten hřbet v určité výšce se chytí, aby to zůstalo na stažení, aby se to dalo stáhnout potom na ten obvod, který potřebujeme do rukávu. Vlčnov má specifikum, tady ten založený zoubek v té horní straně. A tam je vlastně ta horní látka složená, jakoby vložená dovnitř. Takže tady to projedeme, to je trošku delší, aby jsme tam měli prostor na to skládání. Takže takhle máme tu poslední řadu. Zase si ji nechám takovou. Stáhneme ji podle délky toho náramku. To znamená, když tady máme ten náramek, toto jsou jakoby dospělácká výšivka, ale dělané ještě na dítě. Ale když změříme si vlastně tuto délku náramku, což je nějakých, tady je to 23. Takže my potom potřebujeme těch 23 mít tady. Takže si to tady rovnou stáhneme. Ať to tady máme na té niti, těch 23. Malinko pustíme. Tak. Děláme si uzlíček. No, nechám si to ještě, nedělám si ty uzly pevné, abych s tím mohla pořád ještě pracovat. A to lámání budeme dělat vlastně v místě toho šití, které nám jakoby podrží ten tvar. Takže tady v této části si představíme, že máme vlastně tady toto stejné, jo, se šití. Tak a teďka budeme dělat to lámání, tak, ale toto potřebujeme dostat to stažení jakoby do rovinky. Tak, teďka se dám pravítko. A jakoby v této části toho zlomu to budeme svalovat, hrnout pod to. Takový nejtajemnější okamžik. Jakoby svalit to na jednu stranu. Tak, tady v místě toho šití. Tady tím pádem si to musím podbrknout. Tady. Tak. Se mě to dostalo taky pod ten směr. Tím, že je to tady trošku volnější. Tak, teďka to mám. Takže tady toto místo stáhnout co nejvíc.
Jak už to jednou zlomím, tak už to neopravím. Takže už mi to tam zůstane. Takže ještě kousek doleva. Tak. Teďka říkám, buď to tím příborovým nožem, nebo nějakou ostrou hranou. Já to klidně udělám tady tímto pravítkem. Vlastně se říznu tu hranu a to bude vlastně ten zlom. Tak, teďka to vezmu, takhle to zlomím. Jo, takže toto je vlastně ten zlom. Trošičku si ho takto přejedu. Je vidět, že nám to jde teda jednou stranou. Jo, že to máme vlastně svalené, jako by ten sklad. Je tam vidět tady toto. Tak a to jsou ty lomené rukávce. A teď přijde ta hezká chvíle, kdy se vlastně, jo, tady se nám to vlastně takto rozloží. Teďka uvidíme, kolik, jo, je potřeba. To tam mám postavované, takže můžeme to ještě přitáhnout nebo povolit podle toho, kolik potřebujeme. A toto vlastně je ten nočnovský rukáv potom, ten kulatý. Tady tato je důležitá, tady tato nit je důležitá, aby se nám ten sklad nerozjel úplně. Ale aby to tam dostalo vlastně ten objem, aby to tam dostalo tu plochu. Takže takhle vlastně se to potom rozdělá. Kde to je níž, výš, tak potom si s tím pohraju, ale cítím potom, že už mě to nejde dál. Jo, mělo by to být rovnoměrné, takže pěkně se s tím pohrát, popravit tady ty sklady, aby byly rovnoměrné. Kde se mi zdá, že už to mám moc volné, musím ho trošku ten sklad stáhnout, jo, aby se mi zase tolik nerozjel. Takže takto potom se to všívá a potom se to vlastně všívá ten rukáv do toho. A teď si ještě ukážeme tady ten vršek. Toto je vlastně ten spodek, takže ten po skladu se všívá vlastně tady do tohoto místa, tady do toho rukávu. A máme to udělané tak, že toto je levá strana a ty sklady nám utíkají jako dopředu. To znamená, že se díváme jakoby proti těm skladům. To samé vlastně je na druhé straně. Toto je někdy taky sporné, protože někdy najdete na obě strany, jakože ty rukávce jdou zároveň obě strany a někdy jdou takto proti sobě. Takže to pravidlo přesně nevím, přiznám se. Jo, měla jsem dvě rukávce, každé byly jinak, ale přijde mi jako přirozenější, že ten čelní pohled potom zůstává na ty složené rukávce, aby byly oba dva ty pohledy jakoby stejné. Takže to skládám jako do protisměru. Tak a teďka vlastně ještě tady na té vrchní části potřebujeme udělat tento sklad. Takže vlastně každý ten zoubek musíme založit dovnitř. A každý ten jeden musíme takto stlačit dolů a promáčknout. Tak, někdy si to trošku nechtama pomůžu. A snažit se, aby tady ta výška, jako by tady toto místo bylo jednotné. Se potom v této části se vlastně všívá do toho náramku. Tak, a je to celé. Je to opravdu jemným stehem vlastně na mašině všité, jemňouce, aby se neporušila ta výšivka originální. Takhle potom ten sklad vypadá.